chviličku pauza. Napínavé. Pauza. Skončili jsme u sedmi. Chvilka napítí. Stále na pokyn, aby jsme mohli pokračovat v odpočítávání. Všichni si připraví své telefony, jak tady zpíval Pavel Hlán, iPhony, kamery, si foťáčky. A prosím, kdo spočítá všechny balonky, zkontrolujte nás, jestli jich je opravdu kolik jsme říkali. Máte nachystaný oči? Zvládneme to? Tak, výborně, ještě budeme. Nezapomeňte fotografie sdílet na sociálních sítích a přes stránky. To víš, že... Můžeme pokračovat v odpočítávání, skončili jsme u sedmičky. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Velkého bratra máme ve všichni a budeme pokračovat v další zábavě. Děkujeme panu starostovi městské části do sebe, panu řediteli Rostislavu Hakelovi, tak je 5 sekund.